Takže tentokrát ještě matice a lineární zobrazení. A já spíš napíšu jenom hodnost. Tady zase nadělám ty čáry. Takže my jsme minule slyšeli pojem hodnost matice. My jsme si ukazovali, že je to docela praktický pojem, protože pomocí hodnosti matice my teď budeme počítat taky hodnost zobrazení. A pak jsme si ukázali, že pomocí toho pojmu hodnost umíme dokázat jednak vyslovit a pomocí znalosti o hodnosti dokázat Frobeniovu větu, a ta nám říká, jak je to s řešením soustav lineárních algebraických rovnic kompletně. Takže já první, co udělám, je, že tu Frobeniovu větu připomenu, a to příkladem. Já jsem ji minule vyslovila, dokázala, žádný příklad nebyl. Tak začnu tím, že si řekneme příklad, kde bude použita Frobeniova věta. A bude to jenom takový jednoduchý příklad a ukážu vám, co se teď s tou Frobeniovou větou vlastně změnilo na postupu řešení soustav lineárních algebraických rovnic. A to poselství bude, že vlastně se moc nezměnilo, že vy už jste to řešit většinou uměli. Takže já takhle napíšu soustavu dvou rovnic pro čtyři neznámé. A naším úkolem bude najít všechna řešení téhleté soustavy. A budu na to aplikovat tu Frobeniovu větu, abyste viděli, v čem spočívá, jak se dá použít. Takže co udělám? Napíšu si matici soustavy. A upravím ji na horní stupňovitý tvar. Tak to jenom ten první řádek opíšu a od druhého odečtu jeho dvojnásobek a tímto budu mít převedené na ten horní stupňovitý tvar, takže odečítám dvojnásobek, to mi dá tady trojku a tady dvojka. Tak a teďka, co říká Frobeniova věta? Tak první bod je, že řešení existuje právě když je hodnost matice soustavy stejná jako hodnost té rozšířené matice soustavy. A v tomhle případě obě ta čísla jsou dvojky, protože máme dva lineárně nezávislé sloupečky, jak v té matici A, tak i v té matici A, když tam ještě připíšeme do toho obalu ten vektor pravé strany. Teda tady mám ukazovat, jo? Tady jsou ty sloupečky z matic. Takže hodnost je tady dvojka, tady taky dvojka, prostě dva lineárně nezávislé sloupce v každé z těch matic. Řešení teda existuje. Samozřejmě pořád platí, že je to ekvivalentní s tím, že vy se podíváte, jestli ten sloupec pravé strany je vedlejší. Tak to jsem minule vysvětlovala, že to spolu souvisí a že tímhle způsobem to taky můžete pořád dělat. Takže vedlejší je, to odpovídá té existenci řešení. Tak pak jsme si jako S0 značili množinu řešení homogenní soustavy, což je teda soustava s pravou stranou, takže na chvilku zapomeňte na tu pravou stranu. A řešíme homogenní soustavu a chceme hledat všechna řešení té homogenní soustavy, tak nejdřív se podíváme, kolik jich je. A podle Frobeniovy věty je jich počet neznámých, to je 4, minus hodnost té matice, což je 2. Takže podle Frobeniovy věty rovnou víme, že hledáme dvě lineárně nezávislá řešení. Podle vašich předchozích znalostí byste to taky věděli, protože vidíte dva vedlejší sloupečky, tak byste taky věděli, že umíte zkonstruovat dvě lineárně nezávislá řešení. A víte i, jakým způsobem se to dělá. Takže když chci získat celou tu množinu S0, množinu všech řešení homogenní soustavy, tak víte, že se to dělá tak, že za vedlejší sloupečky si volíte ty neznámé, tak aby byly ty odpovídající vektory lineárně nezávislé, tak tu volbu jako taková vhodná volba je 1, 0 a 0, 1. A když dám volbu 1 tady a 0 tady, tak pak mi vyjde, že tady musí stát 1/2. A když je tady 1/2, tak mám 3/2 bez 1, takže 1/2. A když to hodím na druhou stranu, tak minus 1/4 je to první číslo.
Jo? A když zvolím ten druhý způsob 0 a 1, tak tady pak dostanu minus 1/2 pro řešení té homogenní soustavy a tady dostanu minus 1/2 na druhou stranu je to, jo, minus 3/2 na druhou stranu 3/2, takže celkově 3/4. No a protože v lineárním obalu mi nezávisí na tom, jestli ty vektory nechám v té původní podobě, nebo každý vynásobím nějakým nenulovým číslem, tak abych měla hezčí generátory, tak dám třeba po vynásobení 4, dostanu tady ta čísla 4. Takže tohle je množina všech řešení homogenní soustavy, čili s tou nulovou pravou stranou. A ta Frobeniova věta nám říká ještě na závěr, že když řešení existuje, tak množina všech řešení, a tu budeme teďka teda nejčastěji značit tím písmenkem S, tak množina všech řešení má tvar partikulární řešení plus S0, čili množina řešení homogenní soustavy, a to partikulární řešení je prostě jedno konkrétní řešení s pravou stranou. A to vy taky víte, jak hledat. To zase takový obvyklý postup je, že za ty vedlejší sloupečky si zvolíte nuly, tak já tady píšu takhle dvě nuly vzadu a zbytek se dopočítá. A teď se řeší už s tou pravou stranou, tak teďka už jakoby to škrtnutné nebylo. A píšu teda, že je tady minus 1/3. A minus 1/3, takže minus 1, když to hodím na druhou stranu, tak 1/2 mi vyjde ta první složka. Takže množina všech řešení vypadá takhle. A takový taky častý způsob, jak to budeme zapisovat, tak můžeme psát, že všechna řešení mají tvar to partikulární řešení plus nějaký násobek, třeba S krát ten první vektor, plus T krát ten druhý vektor. No a myslí se tím, že každé řešení je teda tohoto tvaru, to partikulární řešení plus lineární kombinace těch dvou vektorů. Takže takhle je to s použitím Frobeniovy věty. A moc se toho teda nemění. Homogenní soustavu vy jste už řešit uměli, najít vlastně všechna řešení. A jedno řešení s pravou stranou jste taky uměli hledat, takže to, co vám se teď zřejmě propojilo, a mnozí jste to věděli už dřív, takže když chcete všechna řešení, tak prostě to partikulární sečtete s tou množinou řešení homogenní soustavy. Tak tolik teda k Frobeniově větě z minula. A teď ještě poslední, na co se podíváme u hodnosti, tak je hodnost součinu matic. Nás bude ještě zajímat. Takže řeknu větu o hodnosti součinu matic. A tím vlastně to naše zkoumání pojmu hodnost matice ukončím. A té hodnosti součinu, to bude fungovat stejně jako u Frobeniovy věty, že já vlastně, když už vím spoustu věcí o lineárních zobrazeních, tak je můžu teď využívat. Frobeniova věta měla triviální důkaz díky tomu, že jsme převedli vlastně tu úlohu řešit soustavu na úlohu řešit nějakou rovnici pro lineární zobrazení, a tam jsme toho už spoustu věděli. Tak tady to bude podobné, že my úlohu říct něco o hodnosti součinu matic převedeme na úlohu říct nebo shrnout to, co víme o hodnosti složeného zobrazení. Takže uvidíte, že důkaz bude prostě spočívat v odvolání se na tu větu pro hodnost složeného zobrazení. Tak když máme dvě matice vhodného rozměru, tak aby šly vynásobit, takže první dám nechť má m řádku, n sloupců, a druhá musí mít tolik řádků, kolik má ta matice A sloupců, takže N a tady třeba nějaké P, tak potom platí následující věci. Pro hodnost jejich součinu platí, že je menší nebo rovna minimu z hodnosti matice A a hodnosti matice B.
Tak potom druhá věc, co platí, když matice A je regulární, speciálně teda víte, že regulární matice nazýváme jenom čtvercové matice, co mají maximální možnou hodnost, takže to je pro případ, když ta A je čtvercová, tak pak platí, že hodnost matice součinu je stejná jako hodnost matice B. A za třetí zase, když je regulární ta matice B, tak nám neovlivní, nebo spíš bych měla říct, nesníží hodnost, takže zase bude platit, že hodnost toho součinu je stejná jako hodnost matice A. Takže když bych to shrnula, tak vynásobením matic se nikdy nezvyšuje hodnost, může se maximálně zachovávat. A speciálně, když jedna z těch matic je regulární, tak nemá na to snížení hodnosti vliv, jo? Takže ho jako zachová tu hodnost. Zachová hodnost po vynásobení tou maticí. No a teď nejdřív přijdou poznámky. Poznámky, které nepatří přímo do té věty, ale jdu je takhle psát za ty jednotlivé body. A sice zas, abyste si pamatovali, že tady je menší nebo rovno, tam nemůže být rovná se, takže takhle napíšu, že může nastat, může být ostrá nerovnost. Ostrá nerovnost. No dobře, ostrá nerovnost. A vezmu matici A a matici B tak, aby obě z nich měly hodnosti jedničky, a když je vynásobíte, tak aby vznikla matice nulová, takže mám takovéhle matice, každá z nich má hodnost 1, má jeden lineárně nezávislý sloupeček, a když udělám A krát B, tak dostanu nulovou matici, jo, po tom vynásobení. Takže ta výsledná matice součinu má hodnost nulovou, a to znamená, že tady mi nastala ostrá nerovnost, protože mám, že nula je ostře menší než minimum z hodnosti těch matic. Jo? Tak pamatujte si, že tam není rovná se, teda když by bylo rovná se, tak ho mám tady tím příkladem porušené. Tak teďka proč tady neplatí opačná implikace, ukážu, a to ani v jednom z těch bodů. Tak to dám zase příklad takových matic, že nastávají tady ty rovnosti, ale přitom ani ta A, ani ta B není regulární. Tak to udělám tak, že jak za matici A, tak za matici B si dám stejnou matici, a to tuhlectu. A když uděláte součin A krát B, tak zjistíte, že dostanete zase stejnou matici. No, jenom tady mi vznikne jednička, tady všude se objeví nuly. Takže to znamená, že tady mi nastává rovnost a přitom matice A není regulární, protože má jenom hodnost jedničku a ne dvojku. A to samé vlastně je to protipříklad i k tomu třetímu bodu. Taky se nedá otočit ta implikace, protože rovnost nastává, ale matice B není regulární. Oni jsou stejný, jsem je takhle navolila. Takže v těchhle těch dvou bodech neplatí opačná implikace. Tak si pamatujte, že to není žádný tvar ekvivalence, ale... Je to jenom takhle. No a teď, abych teda dokázala všechna ta tři tvrzení a ten důkaz shrnu najednou pomocí té věty o hodnosti složeného zobrazení, tak já si nějaká tři zobrazení zadefinuju, a to taková, která s těma maticema budou souviset. Takže nechť je Ačko, lineární zobrazení, a udělám to tak, aby ta matice A, která je v zadání, byla jeho maticí ve standardních bázích, takže to zobrazení bude zobrazovat z prostoru Tn do Tm a bude fungovat tak, že vektoru x přiřadí součin
matice A krát ten vektor. Takže my víme, že takhle definované zobrazení je určitě zobrazení lineární, když se zadá pomocí součinu matice krát toho vektoru z prostoru Tn. A taky víme, že ta matice A, můžu takhle napsat to, jo? Matice A je vlastně jeho matice ve standardních bázích. Tak to jsem minule taky zdůrazňovala, že by vám to mělo být každému jasné, že když si tady představuju, že dělám obrazy bazických vektorů ze standardní báze, tak vlastně kopíruju jeden ten sloupeček za druhým. Takže takovýhle vztah platí. A co z toho plyne? Z minula víme, že hodnost matice a matice v bázích a hodnost zobrazení jsou stejné. Takže já můžu napsat, že hodnost takhle definovaného zobrazení je rovna hodnosti matice ve standardních bázích, což je ta A. Tak to jsem zadefinovala první zobrazení, co souvisí s maticí A. Teďka úplně stejným způsobem definuju zobrazení, co bude souviset s maticí B, takže bude zobrazovat z prostoru TP do TN a bude fungovat tak, že pro každý vektor z toho prostoru T. B na X bude součin matice B, nebo B na Y, bude součin matice B krát ten vektor Y. Takže zase je to lineární zobrazení a platí pro něj, že takhle, když je definované, tak Bčko je jeho matice ve standardních bázích, což jsou teda E, P, E, N, když chci zdůraznit, z kterého prostoru do kterého zobrazuju. No a zase, protože z minula vím, že hodnost zobrazení je jako hodnost jeho matice v libovolných bázích, tak píšu, že to pro hodnosti platí tenhle ten vztah. A teď poslední, na co se podívám, tak je složené zobrazení. Když teďka já to A a B poskládám, tak vím, že AB na vektor třeba Z, to nazvu teď, pro každé Z z prostoru TP tak teďka už žádné zobrazení nedefinuju, tahle ta dvě jsem si musela nadefinovat, teďka už jenom ta dvě hotová zobrazení poskládám a jak se skládá, tak víme, že složené zobrazení je taky lineární, že zobrazuje tady odsud sem a co pro něj platí, tak když mu předhodíte libovolný vektor z toho správného prostoru, tak co udělá? Zapůsobí nejdřív tím Bčkem a potom na ten výsledek tím zobrazením A. A teďka, když působíte Bčkem, tak vlastně násobíte maticí B. A když na tenhle vektor působíte zobrazením A, tak to znamená, že vlastně násobíte maticí A. No a ty závorky už tam ani psát nemusím, protože je to asociativní, je jedno, jakým způsobem je tam dám. A teď tady u tohohle z toho zobrazení teda taky vidím, že to je zobrazení, které má matici ve standardních bázích, je přímo tato matice A krát B. Takže zase můžu napsat, že pro hodnost toho složeného zobrazení platí, že je to jako hodnost součinu těch dvou matic. Jo, takže chová se úplně stejně to složené zobrazení zase jenom pomocí matice. Téhle z té matice vynásobí vektor a to je ten výsledek, jak na vektor působí. No a teď už shrnu, co nám říká věta, nebo víme z věty. Věty o hodnosti složeného zobrazení. A teď, co z té věty víme, takže já ji akorát aplikuju teďka na konkrétní zobrazení A, B, které jsem takhle zadefinovala. A ta věta mi říká následující. Za prvé, že hodnost složeného zobrazení je menší nebo rovná minimu z hodnosti zobrazení A a hodnosti zobrazení B. No a teď si můžu odškrtnout, že teda to mi říká, že v té mojí větě určitě platí ten první bod, protože
Já jsem si zobrazení A a B definovala tak, aby všechny ty hodnosti, co tady vystupují, byly přímo hodnosti těch mých matic, které tam mám. Takže já můžu stejně dobře místo hodnosti složeného zobrazení psát hodnost A krát B, místo hodnosti A a hodnosti B psát tady ty hodnosti. Jo, takhle já mám ta zobrazení definovaná. Takže z toho prvního bodu věty plyne, že platí první bod té věty o hodnosti součinu matic. Tak potom tam byl bod 2, který vypadal tak, že když je A prosté zobrazení, tak potom platí, že hodnost toho složeného zobrazení je rovna hodnosti Bčka. No tak my se podíváme, jestli když za matici A vezmete regulární matici, tak jestli to zobrazení A je opravdu prosté. Tak proč by to tak mělo být? Když je A regulární matice, tak my z minula víme, že nejenom, že to zobrazení A bude prosté, my víme dokonce, že to bude takzvaný regulární operátor. Jo, bude to operátor na prostoru Tn, to n a m budou stejná čísla, ta matice bude čtvercová, takže ten operátor bude zobrazovat z Tn do Tn, bude to operátor a bude regulární, což znamená dokonce izomorfismus se v tom pojmu schovává. Takže když je A regulární, tak to Ačko je regulární operátor a regulární operátor znamená, že má samozřejmě tu vlastnost, že je to prosté zobrazení, protože dokonce má v obě ty vlastnosti, je prostý i na, je to bijekce. Takže tenhle předpoklad je pak splněný z regularity té matice a to znamená, že já můžu ten druhý bod věty použít, takže já mám prosté zobrazení a pro něj platí tohleto a tyhle ty dvě hodnosti, to jsou hodnosti těch mých matic. Takže můžu odškrtnout, že bod 2 taky platí a zase jenom jsem využila znalosti pro té věty o zobrazení. Jo, takže mám, když mám regulární matici, tak tam mi definuje regulární operátor a ten má vlastnost, že je prostý, takže pro něj tato rovnost plyne. A za třetí, ten třetí bod věty zase říkal naopak, že když B je zobrazení epimorfní, takže když je na ten prostor Tn, tak potom hodnost složeného zobrazení je jako hodnost Ačka. No a ten argument je stejný, to moje zobrazení B, když B je regulární matice, tak to zobrazení B je pak regulární operátor. Když B je regulární matice, pak zobrazení definované tímhle tím způsobem je regulární operátor. A když je něco regulární operátor, tak je to samozřejmě epimorfní, takže je to na ten prostor Tn a plyne teda rovnost těch dvou hodností, takže zase ten třetí bod mi prošel. Jo? Takže jenom jsme to takhle převedli na větu pro lineární zobrazení, kterou už známe. Takže to poselství pro vás je, když skládáte zobrazení, hodnost se vždycky může jedině snížit nebo zůstat stejná a když násobíte matice, tak to samé, nikdy vám nemůže vyjít matice s větší hodností, to byste jedině museli udělat chybu při tom násobení. No a teď, než se teda vrátíme zpátky k izomorfismům, o kterých chci dneska povídat, tak jsem vám ještě chtěla k té hodnosti transponované matice říct takový dovětek, že vy si jako klidně tu kapitolu ve skriptech přečtěte. On je tam udělaný důkaz pomocí, který je založený na Frobeniově větě a právě tady té větě o hodnosti součinu matic, takže docela hezky navazuje na tu probranou látku naší. A ten důkaz je hezký v tom, že vy třeba takhle jste začali, že jo, chodit na tu vysokou školu a teď si říkáte, sedíte tady v těch lavicích a říkáte si, tak já nevím, jestli je to ono, třeba by mě bavilo něco jiného víc, tak to poselství z téhle kapitoly má být to, že
A až budete jednou sedět v práci, tak třeba budete se chovat jako ten student, který, bývalý student, který vymyslel tenhle ten důkaz. A to totiž bylo tak, že on ho poslal asistentu Pytlíčkovi, který tehdy tu lineární algebru učil. A on prostě v práci si potřeboval odpočinout, tak co udělal? Vymyslel si jiný důkaz pro hodnost transponované matice a poslal to teda svýmu bývalému vyučujícímu, aby zkontroloval, jestli je to dobře. Takže to znamená, že vy pak zase, až budete za 5 let sedět někde v práci, tak budete rádi vzpomínat, jak jste tady seděli v lavicích a mohli jste si vymýšlet hezký důkazy a hloubat nad tou lineární algebrou nebo analýzou nebo čímkoliv jiným. Tak, ale to se musí člověku uležet, na to přijde asi až po těch pár letech a ne v tom prváku úplně. Tak jo. Takže teďka bych chtěla povídat o izomorfismu. A tady v téhleté kapitole já se budu, nebo vlastně navážu na domácí úkol, který teda nebyl to ten poslední domácí úkol, ale kde jste měli určovat dimenzi prostoru lineárních zobrazení. Když jste na konečné dimenzi, teda jak tak, takže z nějakého prostoru PN do QM. A pokusím se ještě jednou vyjádřit, v čem je důležitý pojem izomorfismus a proč právě ten izomorfismus nám dimenzi zachovává. Takže my už pojem izomorfismus známe a zatím známe izomorfismus jako druh lineárního zobrazení. Takže jenom připomenu definici, že řekneme, že nějaké lineární zobrazení, když máme dva vektorové prostory, takže nech P, Q jsou vektorové prostory nad stejným tělesem T, a my máme zobrazení prostoru P do prostoru Q, tak řekneme, že je izomorfní. Nazveme ho izomorfní, pokud je to lineární bijekce. Takže pokud je lineární a má dvě vlastnosti, že je to prosté zobrazení a zobrazuje na ten prostor Q. A my si teďka zavedeme ještě jeden pojem, a to bude izomorfismus dvou prostorů. A ten bude vlastně souviset s tímhle s tím pojmem izomorfismu jakožto lineárního zobrazení. Takže my teďka o dvou vektorových prostorech, pozor, nad stejným tělesem zase. Tak o dvou vektorových prostorech řekneme, že jsou izomorfní. Jsou izomorfní, to znamená, teda co to znamená, řeknu, ale značit to budeme takhle. P je izomorfní z Q. Tak řekneme, že jsou izomorfní, pokud existuje izomorfismus mezi nimi. Takže pokud existuje lineární zobrazení, které je bijekce, čili je izomorfní. Jo, takže lineární bijekce mezi nimi. No a teďka si prozkoumáme, takže teď jenom tohle bylo takové automatické zavedení toho, kdy řekneme, že dva prostory jsou izomorfní, prostě když mezi nimi existuje izomorfismus. A teď si prozkoumáme, jak je to na prostorech konečné dimenze, že tam se vlastně izomorfismus dvou prostorů velice snadno pozná. A nejdřív teda ještě jeden příklad, abyste věděli, že vy vlastně izomorfní prostory znáte velice dobře. Vy totiž, když máte libovolný vektorový prostor nad tělesem T, a to N tady značí jeho dimenzi, má to nějakou konečnou dimenzi, tak vy víte, že tenhle prostor je izomorfní. A s kterým prostorem? S prostorem TN, čili Ntic čísel. A ten izomorfismus nám tady zprostředkovává
souřadnicový izomorfismus. Souřadnicový izomorfismus, a já se tady opakuju, já tohle to už říkám tady minimálně po třetí, ale to je to, co chci, abyste si vlastně ze cvičení odnášeli, že vy, když pracujete v nějakých složitých vektorových prostorech, ale konečně dimenzionálních, a tam vyšetřujete nějaké vlastnosti, které se týkají vektorových prostorů, vyšetřujete, jestli něco je pod prostor, vyšetřujete, jakou to má dimenzi, jakou to má bázi a podobně, tak vy můžete klidně přejít k souřadnicím pro ty souřadnice, čili v tom prostoru TN, tyhle otázky vyřešit, a odpověď je, že už jenom pak správně musíte, jako ne správně, ale pak už jenom musíte říct, že když tady něco bylo pod prostorem, tak tady taky, jo, nebo tady bylo něco bází, tak tady taky. Je to ty prostory, tyhle ty dva prostory z hlediska lineární algebry mají stejnou strukturu, se dá říct. Takže pro vás to poselství je, když máte prostor polynomu, tak se ho nelekejte. Když berete prostor, jako myslím tím polynomy, nějakou tu konečnou dimenzi, že se omezíte stupněm, tak pak je to izomorfní s nějakým CN a můžete velice dobře pracovat se souřadnicemi místo těch polynomů a nelekat se toho a pro ty souřadnice něco vyšetřit. A to je i ta odpověď pro ty polynomy původní. Tak a teďka teda, jak vlastně poznáte izomorfismus dvou prostorů velice snadno, když máte konečnou dimenzi. Takže izomorfismus. Izomorfismus a dimenze. Možná radši dám tady těch prostorů. A dimenze. Tak když máte dva vektorové prostory, a aspoň jeden z nich má konečnou dimenzi, pak platí, že izomorfní budou právě tehdy, když mají tu dimenzi stejnou. No, takže když budete mít vektorové prostory, pozor teda nad stejným tělesem, tak snadno rozlišíte, jestli izomorfní jsou nebo nejsou. A ten izomorfismus, to poselství je teda, mají nebo nemají stejnou tu strukturu z hlediska vektorového prostoru. A já teda uvedu nejdřív důkaz toho tvrzení a pak hlavně různé příklady prostorů, které jsou, respektive nejsou izomorfní, a navážu na ten domácí úkol, co jste měli, ne ten poslední, ale ten předposlední. Takže nejdřív důkaz, proč tohle tvrzení platí. Tak důkaz tímhle tím směrem, tím navážu na to, co vy víte o lineárních zobrazeních už. Takže když jsou dva prostory izomorfní, tak podle definice to znamená, že existuje izomorfismus mezi nimi, takže existuje zobrazení P na Q izomorfní. A pro zobrazení, které je izomorfní, vy máte větu, kterou buď si pamatujete nebo nepamatujete, už to chvíli je, co jsme ji brali, a ta věta nám říkala, že hodnost toho zobrazení je rovna dimenzi jeho definičního oboru a taky je ta hodnost rovna dimenzi oboru hodnot. Neboli ta věta nám rovnou říká, že ty dvě dimenze jsou stejné, když je to izomorfismus. A já to tady teda připomenu vlastně, proč to tak funguje. Tak to, že je hodnost rovna dimenzi Q, tak to plyne z toho, že když to zobrazení je epimorfní, tak splňuje takovýhle vztah. Jeho obor hodnot je prostě celé to Qčko. Jo, obraz definičního oboru, čili obor hodnot je celé Q. A co je dimenze oboru hodnot? Dimenze oboru hodnot je hodnost.
a ta je teda rovna dimenzi Q. Takže to je jenom vysvětlení toho, proč je hodnost skutečně rovna dimenzi Q a proč je hodnost rovna dimenzi P, tak to zase, když já rozepíšu, co to je hodnost. Hodnost je dimenze definičního oboru. Dimenze teda oboru hodnot, pardon. Dimenze oboru hodnot, tak proč se to rovná dimenzi P? Tak to zase, když zalovíte v paměti, tak pro zobrazení jsme říkali, pro lineární zobrazení, že vždycky dimenzi podprostoru nebo vektorového prostoru může buď snížit nebo zachovat. A pokud to zobrazení je prosté, tak má tu vlastnost, že dimenzi zachovává. Takže ta rovnost tady je díky prostotě. A my to známe prostě z dřívějška, máme takovou větu. Jo, takže tady si zahrála prostota, tady si zahrálo to, že je to na Q. To zobrazení. No takže na jednu stranu, když máte izomorfní prostory, tak dimenze se rovnají, jejich dimenze se rovnají a dokonce jsem tam nikde nevyužila konečnou dimenzi. Tak já ještě, než dodělám druhou část toho důkazu, tak jako důsledek sformuluju, že speciálně, když máte dva vektorové prostory nad stejným tělesem a ty jsou izomorfní, tak z toho plyne, že tu stejnou dimenzi mají a ani tam nepotřebuju mít předpoklad, že by aspoň jeden z nich měl dimenzi konečnou. A ten důkaz k tomu, to je tady ten první bod. No a na druhou stranu, teďka budu potřebovat teda konečnost dimenzí, takže když se dvě dimenze rovnají, když se dimenze toho P a Q rovnají a já mám tu vlastnost, že aspoň jeden z nich má dimenzi konečnou, tak mi můžou nastat dvě situace. Buď mají oba dimenzi nulovou, takže mají stejnou a aspoň jeden konečnou, no tak to znamená, že oba mají stejnou a konečnou dimenzi. A může buď nastat situace, že teda oba mají nulovou, anebo druhá situace, že jeden, teda oba mají nějaké přirozené číslo. No a teďka to okomentuju, takže když mají oba nulovou dimenzi, tak to znamená, že obojí to jsou nulové prostory. A to zobrazení mezi nimi, které bude izomorfní, definuju takhle, že nulovému vektoru z P přiřadím nulový vektor z Q. A tohleto zobrazení určitě bude izomorfismus jednoho na druhý. Objekce to je a lineární je to taky. Je to taková triviální zobrazení. Takže to A je izomorfní. Je izomorfní, čili ty prostory jsou taky izomorfní, ty dva nulové prostory. No a teďka, když mají konečnou dimenzi a nenulovou, tak mají každý z nich nějakou bázi. Tak nechť báze x1 až xn je báze toho péčka. A y1 až yn je báze kvéčka. Báze Q. Tak teď zase zalovíme v paměti a vzpomeneme si, že potom víme, že existuje právě jedno lineární zobrazení P do Q takové, že A na XI je rovno YI pro každý z těch vektorů, takže pro každé I s N se střížkou. Tak to je věta, které jsme říkali o zadání lineárního zobrazení pomocí obrazu bazických vektorů. Prostě když máte v Pčku bázi, a tady máte předepsané nějaké vektory, tady jsou to zrovna bazické, ale obecně bych tam měla nějakých n vektorů, tak tím, že řeknu, že moje zobrazení má splňovat tohleto a má být lineární, tím už jsem ho jednoznačně identifikovala, jednoznačně zadala a
Speciálně tady tu vlastnost používáme, když se vám na cvičení řekne jenom, že máte lineární zobrazení a je dané pomocí matice v bázích, tak to je přesně ono. Vy znáte obrazy bazických vektorů, takže tím je to lineární zobrazení určeno jednoznačně. Tak to tady využívám. Jo? Takže vím, že jediné zobrazení existuje s touhletou vlastností. A takže já jsem zatím našla lineární zobrazení mezi těmi prostory P a Q. A teď bych ještě potřebovala ukázat, že tohleto lineární zobrazení takhle definované je bjekce a tím budu hotová, budu mít nalezený ten izomorfismus mezi prostory, čili bude jasné, že když mají prostory stejnou dimenzi a to konečnou, tak jsou izomorfní. Takže ukážeme teď, zbývá ukázat. Ukázat, že A je prosté a že je na Q. Že A je prosté a je na Q. No, tak se podíváme, proč to platí. A zase si půjčím něco, co už o lineárních zobrazeních víme. A to bude druhá věta o dimenzi. Takže když je A prosté, tak pro něj platí, že jeho defekt je nula. Víme, že v jádru má jenom nulový vektor. Když je to prosté zobrazení, je to lineární zobrazení, tak defekt je nulový. A když to zobrazení má nulový defekt, tak z druhé věty o dimenzi, pak vím, že jeho hodnost se rovná dimenze definičního oboru, což je dimenze toho P, čili N, minus ten defekt, což je nula. Takže hodnost má teda rovnu N. Neboli jsem zjistila tady z téhleté úvahy, že hodnost toho zobrazení se rovná dimenzi Q, protože Q a P mají stejnou dimenzi a to rovnu N, takže já mám, že hodnost se rovná N, čili hodnost se rovná dimenzi Q. A teď už ten poslední argument, proč je to. Já jsem chtěla říkat něco jiného. Pardon, já teď jsem prozradila něco, co vám chci ukázat až za chvíli. Tak jako kdybyste to neviděli ještě. Já ukazuju prostotu, tak nic, jo. Já ukazuju prostotu, tak já chci ukázat, že defekt je nulový. Pardon, na tohle se chci zeptat, jestli je defekt nulový, tím bude hotová prostota, protože tím bude jasné, že dimenze jádra je nula, neboli že v jádru je jenom nulový vektor. A když se ptám, jestli defekt je nulový, tak on je nulový, protože defekt je roven podle té druhé věty o dimenzi. Dimenzi P minus hodnost. Jo? A dimenze P je teda N a hodnost toho zobrazení. Je taky N, no a to taky musím. To jsem vzala zase ve špatným pořadí. Tak ještě počkejme. A já si začnu tady, takže proč je Ačko na Q ukážu a pak z toho, protože bude na Q, bude mít tu hodnost rovnu N, tak bude jasné, že defekt je nula, jo? Tak ještě mě teda odpuste. Začínám tímhle s tím bodem, proč je na Q. Podívám se, jestli obor hodnot je skutečně roven celému tomu Q. A to se mi ukáže snadno, protože znám bázi toho prostoru P. Takže jsem si rozepsala P jako obal bazických vektorů. Teďka, protože A je lineární, tak ho můžu vtáhnout dovnitř. Čili mám obal z obrazu těch vektorů xových. A co jsou to obrazy těch xových vektorů? To jsou tady ty ypsilonové vektory, neboli bazické vektory toho Q. Takže y1 až yn se tady vlastně objevuje. A tady to je obal báze prostoru Q. Tohle je báze prostoru Q, čili je toto Qčko.
Takže moje zobrazení je na Q. Tečka, to je vidět, protože obraz definičního oboru neboli obor hodnot je to Qčko. A když je na Q, tak tyhle ty dvě dimenze jsou stejné, čili hodnost je rovna n. A já už to tady jenom doplním, takže tady mám od n se odečte n a vznikne nula. A tedy je dokázáno, že defekt je nulový a když je defekt nulový, tak zobrazení je i prosté. Takže mám zobrazení, které je lineární bijekcí mezi prostory P a Q, když měly konečnou nenulovou dimenzi. A tím pádem je to dokázáno pro každý případ, kdy je konečná dimenze. Takže když se dimenze rovnají, pak to zobrazení mezi nimi izomorfismus existuje a tedy ty prostory jsou izomorfní. Tak se vám omlouvám za ty zmatky a snad je to teď už jasné ten postup. A důkaz je tedy hotový a teď já jdu na příklady pro vás, abyste se zorientovali v tom, co je a není izomorfní. Takže první takový příklad, co si vezmu, vezmu prostor C nad C a prostor R2 nad R. A co tam mám doplnit? Jsou nebo nejsou izomorfní? Tak co myslíte? Jsou izomorfní nebo nejsou izomorfní? Já tam takhle předepíšu, že jsou a když tak to škrtnu, pokud myslíte, že nejsou. No a tak když si myslíte, že jsou, tak jaký by byl ten argument? Co by bylo ten izomorfismus mezi nimi? Jedna ta souřadnice bude reálná část toho komplexního čísla a ta druhá souřadnice ta i... Takže ta představa vaše je, že vlastně koukáte na tyhle dvě množiny a koukáte se na bijekci mezi nimi. A ta linearita hned jako není vidět, že jo? Jestli to zobrazení, který jste určitě definoval bijektivní, tak jestli je nebo není lineární, to se hned nepozná. Tak co někdo další na to? Tak my, No, oni totiž nejsou nad stejným tělesem. S tou linearitou, že jo, nikdy si neporadíte, protože když nejste nad stejným tělesem, tak prostě lineární zobrazení z jednoho do druhého neuděláte. A ono vám to těleso opravdu bude rozhazovat tu vektorovou strukturu tam, protože když budete vyšetřovat lineární nezávislost vektorů v jednom prostoru, tak se pohybujete nad nějakým tělesem a v druhém prostoru, co je nad jiným tělesem, se budete pohybovat nad jiným tělesem. Takže to opravdu zamává s tou vlastností být nebo nebýt lineárně nezávislý, i když mezi nimi nějakou bijekci máte. Takže mít v ruce bijekci, která ale určitě není lineární, protože ta tělesa jsou různá, takže takhle to škrtám. Jo? Lineární bijekce mezi nima neexistuje, nejsou nad stejným tělesem. Tak to nezachovává tu strukturu vektorového prostoru. A když bych se teď zeptala C nad R a R2 nad R, tak jaká by byla teďka odpověď? Takže bych přepsala to těleso na stejný. Jinak jakoby jeden argument byl pomocí toho tělesa, to byl určitě ten nejsprávnější, protože to je ten základ, mít dva prostory nad stejným tělesem, aby se vůbec mohlo mluvit o izomorfismu. Ten jiný argument by mohl být, tyhle ty dva prostory ani nemají stejnou dimenzi, tak nemůžou být izomorfní. Jo? Tenhle má jenom jedničku, to je jako C1 nad C, tenhle dvojku. Takže z té naší věty vlastně by taky bylo vidět, že nejsou izomorfní. A co teďka? Takže tenhle ten prostor, když máte C1 nad R, tak jak je to s jeho dimenzí? Co jsme o něm zkoumali? No, dvojka, jo? Tady říkáte někdo, my jsme si vyšetřovali bázi, že třeba prostor C1 nad C má bázi jedničku a když chceme bázi pro prostor C nad R, tak vezmeme ještě ten druhý vektor, vynásobíme ičkem. Tak třeba tohle je jeho báze. Takže dimenze nám sedí. A co je teda ten závěr z toho?
No, určitě izomorfní jsou a vy nemusíte nic zkoumat, protože to vám říká ta věta o tom izomorfismu a dimenzi. Když je ta dimenze aspoň jednoho konečná, tak jsou oba, mají konečnou dimenzi a stejnou, tak už musí být izomorfní. A teď jenom tady, jak jste navrhoval tu bijekci mezi nima, tak ta by teď fungovala. Ta už by lineární byla, protože teď už jsme ve chvíli, kdy jsme nad stejným tělesem a ono už by to opravdu procházelo, že ta bijekce, co jste říkal, že tady mám nějaký vektor A plus I krát B a on by se mi zobrazoval na vektor, jako takhle by fungovala ta bijekce, A plus I krát B zobrazím na AB, tak když si zkusíte ověřit, jestli je to lineární, tak teď už by to bylo lineární, jo, nad tím tělesem R. No, tak teď nějaký další příklad ještě. Takže teďka vezmu prostor Q1 nad Q a Q2 nad Q. Tak jak je to s jejich izomorfností? Jsou nebo nejsou? Ale řekněte nahlas. Ne, nekonečnou. To máte ten případ, že jste T, jakoby T1 nad T, T2 nad T. Jo, za těleso jsme vzali Q, takže oni nemají nekonečnou dimenzi. Ale jaký mají ty dimenze? Ten první má kolik a ten druhý má kolik? 1 a 2. No, 1 a 2, jo. To funguje. Tam si za to T můžete představit jakýkoliv těleso. A prostě Tn nad T, ať za to těleso dáte cokoliv, tady jsme dali to kvéčko, bude mít dimenzi to n. Takže 1 a 2 mají dimenzi, tak je rovnou jasné teda, že izomorfní nebudou, že jo, zase to můžu škrtnout podle té věty, co mám nad sebou. A tady je vlastně hezky vidět, že, a to je, čím už narazím na ten domácí úkol, že mezi Q1 a Q2, vy jste se mě tady na to někdo minule ptal, tak ještě je to jakoby dodatek té odpovědi pro vás, že mezi Q1 a Q2 umíme zkonstruovat bijekci. Bijekci, tohle jako umíme znamená, mohli byste to umět z analýzy znát, a mohli jste se už s něčím takovým setkat. Takže tohle je ve vašich silách mezi Q1 a Q2 navrhnout bijekci. Jsou to spočetné množiny, tam se ta bijekce dobře konstruuje. A přesto, že umíte zkonstruovat bijekci, tak nikdy nedokážete zkonstruovat lineární bijekci. Ale ne lineární, jo? Nikdy ne lineární. A vy si z toho odneste, že ta linearita v tom hraje hrozně důležitou roli. A ještě jednou opakuju, to, že máme izomorfní prostory, je daleko víc, než to, že je umíme jeden na druhý namapovat bijekcí. V tom je schovaná ta linearita a linearita nám zachovává vlastnosti vektorového prostoru. Takže když to ještě jednou zopakuju, když mám v jednom prostoru lineárně nezávislý vektory a pustím na ně ten izomorfismus, tak zase vzniknou lineárně nezávislý vektory v tom druhém prostoru. Jo? Když něco je podprostor v tom prvním prostoru, já na to pustím ten izomorfismus, tak to zase bude pod prostorem. Zatímco když mám v ruce jenom bijekci, tak tam mi tyhle vlastnosti nezachová, ty, co jsou důležitý z hlediska lineární algebry. Tak a když teda narazím ještě na ten domácí úkol, to je ten připomenutí, jak zněl domácí úkol, teď ne, že byste dostávali novej, jenom připomínám, že se v jednom domácím úkolu měla počítat dimenze a teďka čeho? Prostoru lineárních zobrazení z Pn do Qm, takže z nějakých konečně dimenzionálních prostorů, tak vy jste měli vlastně si vymyslet, čemu se to má rovnat, tak to jste dost často na to přišli, m krát n, a šikovné bylo dokázat to pomocí toho, že mezi prostory těch lineárních zobrazení a prostory matic zkonstruujete izomorfismus. A teď myslím, že po tom mým povídání je docela srozumitelný, že
Vy jste dost často skonstruovali bijekci, řekli jste, no tak já zobrazení A přiřadím jeho matici v nějakých bázích, takže jste řekli, než jsou X a Y báze těch dvou prostorů. Našli jste mezi těmi prostory bijekci a řekli jste, no a protože tam existuje bijekce, tak už ta dimenze bude pro ní tohle platit, už ta dimenze těch prostorů bude stejná. A já jsem vám v tom domácím úkolu říkala, ne, to ještě nestačí, vy jste neuvěřili linearitu toho zobrazení. Jo, tak teď snad pro ty z vás, co se tohle v tom úkolu stalo, že jsem za to dala jenom nějakou část těch bodů, protože vy jste jenom ukázali, že je to prostý zobrazení a na, že je to teda bijekce, tak ještě tam chybělo dokázat, že je to lineární. A teď už mi věříte, že ta bijekce nestačí, protože tady máme příklad, kde bijekci umím, ale přesto to nemá stejnou dimenzi, protože lineární bijekci neumím. Jo? A teď už teda jdem na další průzkum těch izomorfismů a nevím, jestli k tomuhle máte ještě nějakou otázku. No to vám nechci, já když tak po hodině, jo, jestli chcete vidět, ale s tím nechci, to je spíš analýza, to nechci do toho zabíhat tady. Tak když tak vám ukážu potom. Takže já jsem chtěla ještě se vyjádřit tady k tomu důsledku, který říkal, že když máte izomorfní prostory, pak mají stejnou dimenzi. Takže ještě udělám takovou jednu poznámku k izomorfismu, že obecně neplatí, nebo takhle pro prostory. Nekonečné dimenze. Nemusí platit, že jsou izomorfní. A teď tím myslím, že jsou nad stejnou, nechcou oba nad stejným tělesem, jo? Nech nám to neporušuje to těleso. Tak jenom ještě takovýhle dovětek, že skutečně je tam důležitá konečnost té dimenze, v tom důkazu hrála roli a je tam důležitá i obecně, nedá se to říct bez ní, tak proč to nemusí platit, tak příklad dám takovýhle, že když vezmu prostor polynomů, co budou, nebo prostor vezmu posloupnosti, prostor posloupnosti, které budou mít tu vlastnost, že budou mít ty členy racionální a zároveň od určité chvíle nulové, takže takové konečné, jako konečný počet těch nenulových členů budou mít ty posloupnosti. A vezmu prostor, tohle bude prostor P, a prostor Q bude takový, že bude mít tentokrát reálné ty členy. Nebo komplexní, tam dám klidně komplexní členy. A existuje takové číslo, že všechny ty členy tímhle s tím indexem počínaje jsou nulové, tak když budu oba ty prostory uvažovat nad tělesem racionálních čísel, takže Q, P je nad Q a Q je taky nad Q, to je to zdvojený Q jako těleso, že se teda, co se v těch posloupnostech děje, sčítá se po členech, tak jak jste zvyklí, a násobí se po členech, ale racionálními čísly, takže tady mi sedí tělesa mi sedí, mám v obojí nad racionálními čísly a to, proč P a Q ale nejsou izomorfní, tak z čeho by to mělo být vidět, tak rovnou byste to měli nahlédnout z toho, že když
máte posloupnosti, které jsou reálné, takže tady vlastně ta vaše množina, to jsou reálné posloupnosti, které mají konečný počet nenulových členů, tak těch je nespočetně mnoho, jo? Těch je nespočetně mnoho, zatímco tyhle ty posloupnosti, které mají nenulový, které mají od určité chvíle teda nuly, takže mají jenom konečný počet nenulových členů, a to racionálních členů, tak ty tvoří spočetnou množinu. Takže zase je jako pro ty z vás, kteří v té oblasti té spočetnosti, nespočetnosti, trochu jste se s tím setkali, tak mi uvěříte, že tady ta množina P je spočetná, zatímco ta Q je nespočetná, takže nespočetná, v obě mají určitě dimenzi nekonečnou, vymyslíte si v nich lineárně nezávisle libovolný počet lineárně nezávislých členů, lineárně nezávislých posloupností, a děje se teda to, že mají nekonečné dimenze a izomorfní nejsou, protože ani neumíte jedno na druhý namapovat bijekcí. Máte jednu spočetnou, jednu nespočetnou, tak tu bijekci mezi nimi neuděláte. Tak to je jenom příklad, že na opačnou stranu tu implikaci nemůžete otočit, že tam je důležitá konečnost dimenze, když se otáčí. A teď ještě teda dva poznatky, které chci říct pro izomorfizmy. A teď to bude věta o jednodušším ověření izomorfnosti zobrazení. Takže se teď od těch izomorfismů prostorů přesunu na chvilku k izomorfismům zobrazení, ale ono to spolu samozřejmě hodně souvisí. Tak jak se dá snáze poznat, že něco je izomorfismus, když jste na prostorech konečné dimenze? Takže nechť je P a Q, nechť jsou vektorové prostory nad tělesem T, kde jejich dimenze jsou stejné a konečné. Mají stejnou a konečnou dimenzi. Tak potom platí, že ještě nechtě je dáno zobrazení lineární mezi nimi. Tak platí, že to zobrazení je izomorfní. A já to zapíšu radši takhle, lineární je, tak abych tam zdůraznila, co ten izomorfismus v sobě obnáší. Takže A je bijekce právě tehdy, když je prosté nebo je na. Stačí jedna z těch dvou vlastností a ta druhá už z ní vyplývá. Takže když jsme na prostorech konečné dimenze, a chceme zjistit, jestli nějaké zobrazení je izomorfní, takže až v písemce budu klást ten dotaz, což určitě se tam objeví na ty izomorfismy, tam budu se nějak ptát, tak vy rozhodnete, buď ty dimenze se vůbec nebudou rovnat, tak pak odpověď bude, no tak nemůže to být izomorfismus. A když se ty dimenze budou rovnat, tak abyste ověřili, jestli něco je izomorfní, tak stačí, abyste ověřili jednu z těchto dvou vlastností, když máte teda linearitu, už víte. Takže nemusíte ověřovat, že je to prosté a zároveň na, prostě jednu z nich si vyberete a tu ověříte a druhá z toho už plyne. A speciálně dost často se pracuje s lineárními operátory, takže ty prostory P a Q jsou stejné, takže když máte tuhle tu situaci, tak automaticky u těch operátorů ověřujte jenom jednu z těch vlastností, když jste na konečné dimenzi, ta druhá plyne, teda z té první. Tak a teď zase důkaz k tomuhle tvrzení, proč je to pravda. Tak na jednu stranu je to triviální, protože když je něco bijekce, tak to má samozřejmě obě tyhle ty vlastnosti, je to prosté i na. A na druhou stranu, to funguje takhle. To je právě to, co jsem vám tam omylem začala vlastně už prozrazovat před chvílí, že když je Ačko prosté,
tak jelikož víte taky, že je lineární, tak víte, že jeho defekt je nulový. Neboli, že v jádru má pouze nulový vektor a potom použitím druhé věty o dimenzi víte, že jeho hodnost, což je dimenze P minus defekt, se rovná dimenzi toho P. A dimenze P a dimenze Q jsou stejné. Takže tady víte, že od dimenze P odečítáte nulu, čili vám zůstane jenom ta dimenze P a ta je podle zadání stejná jako dimenze Q. Neboli vy zjistíte, že máte zobrazení, které, když je prosté teda to zobrazení, tak má tu vlastnost, že jeho hodnost je stejná jako dimenze Q, což znamená, že dimenze oboru hodnost je stejná jako dimenze Q a jsou konečné podle toho předpokladu. No a protože obor hodnot je pod prostorem v Q, tak když si vzpomeneme na znalosti o podprostorech, tak máme jedno pod prostorem druhého, konečnou dimenzi mají a stejnou, tak už ty dvě věci se musí rovnat. Jo? Takže z vlastnosti podprostoru pak víme, že obor hodnot je roven tomu Q. Neboli jsme se dozvěděli, že to zobrazení je skutečně na Q. Takže když je prosté zobrazení a máte stejné dimenze a konečné, tak je i na Q. A na tu, ta druhá jako vlastnost ta bude podobná. Když je Ačko na Q, tak zase si pomůžu tou druhou větou o dimenzi. Když je na Q, tak vím, že jeho hodnost je rovna dimenzi Q. No samozřejmě, že je, protože jeho obor hodnot a to Qčko jsou stejné množiny, tak mají i stejnou dimenzi. A když tohleto vím, tak o defektu potom podle druhé věty o dimenzi se dozvídám, že je nulový, protože defekt je dimenze toho P minus hodnost. Minus hodnost zobrazení a dimenze P je stejná jako dimenze Q, takže dostanu, že je to nula. No a když mám zobrazení s nulovým defektem, má v jádru jen nulový vektor, tak to zobrazení je prosté. Takže ještě jednou, když máte vyšetřovat, jestli nějaké zobrazení je izomorfismus a jste na prostorech konečné dimenze a stejné dimenze, tak ověřte jenom jednu z těchto dvou vlastností. Tak příklad k tomu není potřeba, to se s tím setkáváte na cvičení s různými zobrazeními, tak tohle jenom na ně aplikujte. A poslední z toho izomorfismu, ještě řeknu, jak je to s izomorfismem doplňků. A tím se vlastně vrátíme k otázce doplňku na prostorech nekonečné dimenze, u které já jsem říkala, když jsme se bavili o podprostorech, tak já jsem zadefinovala, co jsou doplňky i v případech nekonečných dimenzí. Ale říkala jsem, že tam není jasné, že je dobře definovaná takzvaná kodimenze. Tak k tomu se právě teď vrátím pomocí už těch nabitých znalostí z lineárních zobrazení. Takže poslední věc k tomu izomorfismu, co budu chtít doříct, je, jak je to s izomorfismem doplňků. Tady to ještě posunu. Ať na to trochu vidíte. Takže
Takže teď taková věta, která je pro nás jednoduchá, když už víme, známe všechny možné věci kolem lineárních zobrazení, izomorfismus doplňků. A teď teda nezávisle na dimenzi, když mám nějaký vektorový prostor a v něm tři podprostory, takže nechť P, Q, R jsou podprostory nějakého vektorového prostoru nad tělesem P, tak potom platí, že když se direktní součet P plus Q rovná direktnímu součtu P plus R, tak pak tyhle ty dva podprostory Q a R jsou nutně izomorfní. Tak důkaz proběhne tím, že já ten izomorfismus mezi nimi zkonstruju. To není jako žádná těžká myšlenka. A jinak ten důkaz by byl triviální, když bych uvažovala konečně dimenzionální prostor, protože když byste měli konečnou dimenzi, tak tady z téhleté rovnosti by podle první věty o dimenzi jste hned zjistili, že dimenze P toho Qčka a Rka jsou stejné. A když to byste věděli na konečné dimenzi, tak byste věděli i, že jsou izomorfní. Ale pozor, říkala jsem, že na nekonečné dimenzi nám na nekonečné dimenzi potřebujeme víc, tam se nedá otáčet, že když se dimenze rovnají, že se pak rovnají ty, že jsou pak izomorfní. Takže jdeme se podívat na důkaz tohohle tvrzení a já pak asi rovnou zadám váš poslední domácí úkol a dořeknu teda, co platí pro ty doplňky, co z toho vyplyne pro kodimenzi doplňku, když jste na prostorech nekonečné dimenze. Tak jinak vlastně ta látka, kterou já teď tady končím, jako dostávám se k těm doplňkům, tak to je taky v těch skriptech, to máte ohvězdičkovaný, a takže asi už jako vnímáte, už tady usínáte často, tak vnímáte, že se dostávám do těch partí, které jsou spíš ty Ačkový a je nebudu zkoušet na tu variantu B, takže klidně jako kdo nemáte až tak velké ambice v algebře lineární, tak teď než zadám domácí úkol, tak klidně můžete usnout, to je celkem jedno. Takže proč platí takovéhle tvrzení? Tak musím zkonstruujeme prostě izomorfismus. Izomorfismus a toho Q na R. No tak nejdřív prozradím, jak zadefinuju to zobrazení. Já ho zadefinuju tak, že pro každý vektor z toho Qčka si řeknu, no tak Q je určitě podmnožinou P plus Q. To určitě platí, protože každý vektor, který je z Q, můžete psát ve tvaru nulový vektor plus vektor z Qčka, a čili ho umíte napsat jako vektor z této množiny. A protože tohleto je zároveň rovno P plus R, tak pro tenhle ten vektor Q mi existuje jeho jednoznačný rozklad na část, která je z P a část, která je z R. A jo. Pro každý vektor Q teda řeknu, že A na Q rovná se R, kde ten vektor Q jsem rozložila na část, která je z P a která je z R. Takže já vím, že ten vektor Q do téhleté množiny patří a že se dá jednoznačně rozložit na nějaký takovýhle tvar. Ten rozklad je jednoznačný. P je z P a R je z R, proto jsem to tak pojmenovala. Takže já si každý vektor z Q takhle rozložím, protože ten rozklad je jednoznačný, tak to zobrazení, které získám, bude zobrazení. Prostě vím přesně, co mu přiřadit. Je to jednoznačný. A teď musím o takhle definovaném zobrazení ukázat, že je to zobrazení lineární, že je prosté, a že je nám, musím ověřit všechny tyhle vlastnosti. Teď nejsem v žádné situaci konečných dimenzí, kde by mi stačilo ověřit jednu z těch vlastností. Takže A je na R. Všechny tyhle vlastnosti musím zkontrolovat.
No tak nejdřív ta linearita, proč je to lineární zobrazení. Tak já si vezmu libovolné dva vektory z Qčka, z toho definičního oboru zobrazení A a libovolné číslo z tělesa. A chci se podívat, jestli obraz vektoru alfa Q1 plus Q2 bude roven alfa A na Q1 plus A na Q2. Takže používám takovéto tu alternativní definici lineárního zobrazení. A teďka, co vím, tak ty vektory Q1 a Q2 jsou z prostoru Q, každý z nich si umím rozložit jednoznačným způsobem na vektor, co je z P a vektor, co je z R. A když tohleto udělám, tak potom vektor alfa Q1 plus Q2, tam teda používám vlastnosti toho, že jsem vlastně pořád v tom vektorovém prostoru V, který to zaštiťuje a můžu si tam přerovnat vektory, tak co udělám místo toho alfa Q1 plus Q2, píšu, že to je alfa P1 plus P2, už si to píšu prostě v jiném pořadí, a plus alfa R1 plus R2. Čili já tady mám rozklad jak vektoru Q1, Q2, existují jednoznačné rozklady, tak i pro tenhle ten vektor rovnou ten rozklad vidím, protože je zase jednoznačný, tak vidím, jak to celé dopadne, takže tady to alfa Q1 plus Q2, jeho obraz se rovná, takhle píšu, jo, tohle se rovná čemu? No té části z R, takže tohle je ta část z R, kterou mi to Ačko přiřazuje, takže na jedné straně dostávám alfa R1 plus R2 a ptám se, jestli je to to samé jako ta druhá strana, takže teď si zase tady píšu, čemu se rovná druhá strana. No a čemu se rovná druhá strana, tak to Ačko vektoru Q1 přiřadí tu jeho část z R, takže tady je alfa krát R1 a Ačko vektoru Q2 přiřadí zase jeho část z R, což je R2. Takže skutečně ta linearita je v pořádku. Můžu ten otazník smáznout, sedí to, jo? Takže lineární to zobrazení mám a ještě jenom řeknu třeba, proč je prosté a tady to, proč je, nás i rozmyslíte. Takže proč je to zobrazení, nebo víte co, já to udělám v obojí, řeknu dohromady, proč to platí, tak proč je to bijekce, tak zapíšu, co znamená bijekce. To mi musí pro každý vektor z toho oboru hodnot existovat právě jeden vektor z definičního oboru, tak aby jeho obraz byl roven tomu R-ku. No a v té existenci se skrývá, že je to na, musí existovat nějaký vzor, a v té jednoznačnosti, že je to prosté. Vždycky pro každý R existuje právě jeden ten vzor. Takže prostota a to, že je to na, je takhle zapsáno zároveň, ta bijekce. A teď, jak se to udělá, tak když si vezmete vektor R, který je libovolný vektor z toho R, tak ho rozložíme, protože R je zase podmnožina toho P plus R a to je stejné jako P plus Q, tak my ten vektor z R umíme jednoznačně rozložit na vektor z P a vektor z Q, tak R se rovná nějakému P plus Q a ten rozklad je jednoznačný. A co my teď vlastně dostáváme? Dostáváme, že za tohleto jediné Q, které jsme tady měli najít, položíme právě tohle Q, jo? Takže R minus P nebo minus P plus R, opačný vektor k P plus R. A když to Q takhle navolíme, tak skutečně jeho obraz toho Qčka bude R, protože co to zobrazení dělá, když rozložíte vektor na část, která je z P a na část, která je z R, tak on přiřadí tu R-kovou. Takže my ke každému vektoru z R jsme našli rozklad
A ten rozklad je jednoznačný. Vy tady prostě to R neumíte rozložit jiným způsobem. To by byl spor s tou jednoznačností, s tou direktností. Jo? Takže tolik teda k tomu izomorfismu doplňků. A domácí úkol, který chci pro vás, než teda dořeknu, jak je to s doplňkem v prostorech nekonečné dimenze, tak to je ten poslední domácí úkol je takový kreativní, protože já po vás chci, abyste vytvořili jakýsi graf izomorfismu. Ten deadline dám. Tentokrát dám asi klidně až páteční, prostě deadline dám pátek 24 hodin. A co si pod tím máte představit, já vám to ani moc nechci jako prozrazovat, protože bych chtěla, abyste si vy zapojili do toho grafu jako svoje představy, ale izomorfismus má teď pro nás dva významy. Izomorfismus prostoru, izomorfismus jakožto lineární zobrazení. Tak to, ať se tam klidně objevuje, to má být graf, který zahrnuje různé vztahy týkající se těch dvou pojmů. A teďka, co bych si vlastně představovala, je, aby vy jste si projeli jako buď v hlavě, nebo s pomocí skript, s pomocí cvičení, všechno možné, co jste za ten první semestr o těch izomorfismech kdy slyšeli. Teď jste jako hodně slyšeli na té dnešní přednášce, tak z toho samozřejmě budete taky vycházet, ale nepředstavuju si jenom, že vezmete dnešní přednášku a opíšete mi nějaké z těch vztahů, co jsem dneska prozradila, uděláte ten graf, to ne. Prostě, abyste si projeli úplně všechno, co jste doteďka o těch izomorfismech kdy slyšeli. A jenom takový náznak, co třeba v tom grafu může být, tak něco jako P a Q jsou izomorfní prostory. Prostory, vždycky by tam mělo být i naznačeno nějaký předpoklad, že to P a Q jsou vektorové prostory nad stejným tělesem, tak P a Q jsou izomorfní prostory, tak co z toho třeba plyne? Plyne z toho, že mají stejnou dimenzi. Jo? Zase P, Q nad stejným tělesem mají stejnou dimenzi. Tak třeba na jednu stranu platí takováhle implikace, pak mi tam někde musíte připsat, že hrany v tom grafu znamenají implikace, nebo prostě nějak, abych se v tom orientovala. A na druhou stranu dodáte, že aby se ta implikace dala otočit, tak musí být ta dimenze konečná, jo? Řeknete konečná dimenze. Konečná dimenze, tak za tohohle předpokladu to umím i otočit. Pak tam třeba někam vložíte zase nějakým vhodným způsobem protipříklad, jako tato na nekonečné dimenzi neplatí. A vložíte mi tam protipříklad, proč to neplatí, jo? Na nekonečné dimenzi to není pravda, proč to není pravda. A tohohle typu prostě si s tím pohrajete, klidně v ruce to nakreslete, jenom poskenujte. Pokud chcete, tak si hrajte s nějakým softwarem, to nechám na vás, ale to není hlavním cílem. Hlavním cílem je, abyste všechno možné, pokud možno i nějaké nové pozorování, vypozorovali k těm izomorfismům a spřátelili se s nimi, jako viděli v nich pomocníky, že jo, jak se snažím tady naznačit ty zachovávatele struktury vektorových prostorů. Takže tolik k tomu domácímu úkolu. To nechám pak už na té vaší kreativitě a teď už jenom dořeknu, jak je to s doplňkem na prostorech nekonečné dimenze a k čemu mi vlastně tato věta poslední byla. Doplněk na prostorech nekonečné dimenze. A teď jenom připomenu definici, kterou už jsme na té nekonečné dimenzi slyšeli, ale kodimenzi jsme si definovali jenom na prostorech konečné dimenze, takže já tu definici malinko rozšířím a zase řeknu, proč je korektní. Tak to rozšíření bude spočívat v tom, že se tam dimenze nějak omezovat nebudou. Budu mít dva podprostory,
vektorového prostoru nad tělesem T a o těch podprostorech řeknu, že jeden je doplňkem druhého, takže pokud platí, že jejich direktní součet je V, pak Q se nazývá doplňkem P do V. Doplňkem P do V. Tak teď jsem neřekla nic nového, tohle je, co všichni víme. A ta novinka, co teďka už můžu prozradit, že platí, tak je, že kodimenzí P nazvu číslo, které budu značit takhle, kodim P, a definuju ho jako dimenze toho doplňku. No a tohle to byla věc, kterou jsem si nemohla dovolit jinde než na konečné dimenzi předtím, na té konečné dimenzi, když byl prostor V konečné dimenze, tak z první věty o dimenzi jsem rovnou věděla, že součet dimenze P plus dimenze Q se rovná dimenze V platí a že je nezávislý na volbě toho doplňku. A teď se dozvídám, že ta kodimenze se dá rozšířit, takže co vy si z toho odnesete, a vysvětlím, proč je dobře definovaná ta kodimenze, vy si z toho odnesete, že když ten prostor V má nekonečnou dimenzi a v něm mám teda nějaké, jako jeden podprostor je doplňkem druhého, tak vy ten doplněk obecně konstruovat neumíte, nevíte, jestli existuje. To já tady neprozrazuju, to je až úlohou funkcionální analýzy, na to si musíte počkat. Ale já tady prozrazuju, že pokud doplněk existuje, tak všechny doplňky mají stejnou dimenzi a má tudíž smysl zavést ten pojem kodimenze. Takže pokud doplněk existuje, to Qčko existuje, tak i když jich je třeba víc těch doplňků, Q1, Q2, Q10, tak všechny budou mít tu dimenzi stejnou, je jedno, které z nich vezmu, spočítám jeho dimenzi a to bude kodimenze toho P. Takže tady vysvětlím korektnost, teda definice kodimenze. Definice kodimenze a proč je ta definice korektní. Tak to plyne z toho, že když já budu mít dva různé doplňky, když bude platit, že P plus Q a taky třeba P plus nějaký Q s vlnkou je rovno V, takže když mám dva různé doplňky, tak ty doplňky jsou, a teďka podle té věty o izomorfismu doplňků, co jsme říkali před chvilkou, tak ty dva doplňky jsou vzájemně izomorfní. Takže Q a Q s vlnkou jsou izomorfní. To je z věty, to jenom říkám ústně, z věty o izomorfnosti doplňku, kterou mám nahoře na tabuli. A když máte dva prostory, které jsou izomorfní, tak je jedno, jestli jejich dimenze je konečná nebo nekonečná, mají stejnou. Jo, jakmile jsou izomorfní, tak ji mají stejnou. Tak dimenze Q se rovná dimenzi Q s vlnkou. Tak teď doufám, že i ta řada, co na to nevidí, tak vnímá. Takže izomorfní prostory mají stejnou dimenzi, tak to je to, co jsme se v té dnešní hodině dozvěděli, takže kodimenze je definovaná korektně. No a teď úplně poslední věta, kterou teda končí tenhle semestr s tím, že příště vám ještě prozradím, co je projektor, což je jenom taková technická definice, ale do písemky jako budu dávat projektory, a takže příště vlastně přímo v příkladu, který budu počítat, tak rovnou zadefinuju, co to ten projektor je. Tak teď ještě to poslední, co z teorie jsem chtěla dobrat dneska, abych tím příště nezdržovala. A už se nelekejte, jo, tohle, co dořeknu, to je vysloveno hned a ono pak se vám to bude hodit znát hlavně v letním semestru. Tak poslední, co dořeknu, je věta o hodnosti a kodimenzi jádra, hodnost zobrazení a kodimenze jádra. No a
to je věta, která říká, že když mám nějaké dva prostory a lineární zobrazení mezi nimi a důležitý předpoklad je, že má to zobrazení konečnou hodnost, tak potom platí, že hodnost je rovna ko dimenzi jádra. A tady vlastně důkaz není žádná novinka, protože ono jenom stačí se kouknout do důkazu druhé věty o dimenzi, který jsem tady s váma dělala, a vzpomenout si na ty dnešní znalosti nebo spojit to s dnešními znalostmi. A ten důkaz druhé věty o dimenzi spočíval v tom, že když byla konečná hodnost, tak my jsme uměli napsat podprostor P, tady ten vektorový prostor P, jako součet nějakého prostoru P s vlnkou direktní s jádrem. A ten prostor P s vlnkou měl dimenzi rovnou hodnosti. Takže z důkazu druhé věty o dimenzi jsme tohle uměli. No a teď už jenom komentář k tomuhle, takže to je na vás podívat se do důkazu druhé věty o dimenzi. A komentář, takže co my jsme se tady dozvěděli, je, že existuje, když je hodnost konečná, pak existuje nějaký doplněk k jádru. A protože ten doplněk, ať už... No, takže existuje doplněk k jádru, a co my víme o doplňcích, víme, že každý z nich má stejnou dimenzi. Jo, tamhle jste naší věty poslední, takže každý z těch doplňků má stejnou dimenzi a tudíž kodimenze jádra je dobře definovaná a je to číslo rovné hodnosti, dimenzi toho doplňku. Takže umíme najít nějaký doplněk, vidíme, že ten doplněk má dimenzi rovnou hodnosti, a to znamená, že i každý další doplněk bude mít dimenzi rovnou hodnosti, neboli hodnost je skutečně kodimenze toho jádra. Jo? Kodimenze je hodnost, je dimenze doplňku, takže je to ta hodnost zobrazení. No, takže jenom na tohle se musíte podívat do druhé věty o dimenzi a to je všechno. Takže vytvářejte ty grafy izomorfismu, na to jsem zvědavá a příště se teda bude počítat příklady stanu.